No a kam teď? No to je přece jasný, na západ. A proč jako? Třešinku? Ne, mám alergii, dík. Ale je tam lepší cesta a jsou tam parádní vyhlídky. Nic pro mě, já jdu na východ. A co tam, když to nikam nevede? Na východě to nikdy nikam nevedlo. Ale zase tam nefouká. Das Vidania. Ahoj. Ahoj.